Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny a dneska se společně podíváme na takový sci-fi pro mladší čtenáře jménem Timeless, zachránci nového času. Je to knížka, žádný komiks, a důvod, proč jsem si ji vybral na recenzi, je ten, že mě hrozně zaujal její námět, který mi přijde fakt strašně super. Na světě došlo nějaký jako velký katastrofě, zhroucení skoro celého časoprostoru a vyplivlo to naši planetu úplně pozměněnou. Kdy se celý čas vlastně zbláznil a máme vedle sebe třeba New Chicago, kde lidi lítají na graphboardech, což jsou vlastně takový hoverboardy, ale návrat do budoucnosti dvojka. A vedle toho máme Anglii, steampunkovou, viktoriánskou, kde vládne královna Viktorie. A pak tam máme dinosaury, kteří žijí v oceánu. A prostě časoprostor jakoby skoro neexistuje a prolínají se tady prvky všech možných kultur a světů, což mi přijde jako úplně jako výborný prostředí na napsání dobrýho sci-fi příběhu. Druhý důvod, proč jsem potom sáhl, je, že to napsal Armand Baltazar, což to jméno vám teda nejspíš nic neřekne, mě taky ne, ale je to člověk, který pracoval jako animátor u Pixaru, DreamWorks, a tu knížku doplňuje jako víc jak 100 celostránkových ilustrací, které často doplňují ten děj, občas jsou tak trošku lehce komiksový. Na zadní straně se píše, že to je určený čtenářům od 10 let, ale pokud vás zaujalo to, o čem jsem mluvil, trhliny v čase a tak, tak si myslím, že si to v pohodě užijete i takhle, byť je to trošku jako samozřejmě jednodušší a uspůsobený tomu dětskému publiku. Hlavní hrdina se jmenuje Diego Rivera, je synem geniálního mechanika a zrovna v den jeho narozenin se to všechno pokazí. Objeví se tady zlá organizace Eternum a unese jeho tatíka. No a Diego se tak jako shodou náhod ocitá na moři se skupinkou přátel a vyráží toho tatíka zachránit. A potkávají noví lidi, trénují, zažívají nástrahy tady toho nového světa. A do toho tady máme i hezký poselství, kde vidět, že tenhle ten autor dělal u Disneyho. Je to takové to věř svým snům, ty si určuj svůj osud. Je to takhle jako věc, kterou jste četli, viděli xkrát, ale je napsaná hrozně dobře, bo autor s tím jako fajn pracuje. Všechny postavy, co tady jsou hrozní sympatiáci. Ty postavy jakoby fungují tak, že mají jeden dominantní charakterový rys, podle toho se celou knížku většinou chovají. Takže třeba ten kamarád toho Diega, Pity, je takový jako hrozně chytrý, spíš takový nesmělej nerd. Máme tady Paige, což je zase černoška z nějakých jako slamů a horších čtvrtí, tak ta se celou dobu chová jako taková drsňačka, moc si nepouští ty ostatní k tělu. A funguje to, jako jsou to základní charaktery pro ty jakoby mladší čtenáře, s tím, že autor se nebojí občas pak nějaké scéně poodhalit něco z minulosti té postavy, ukáže vám, čím si prošla, ukáže vám, proč se tak chová. Co bych Timeless vytknul z hlediska příběhu, zatímco po stránek postav, charakterů, vztahu mezi nima to funguje náramně, tak závěrečná bitva, ke které dojde, mě úplně nechytla. Tady se autorovi asi nedařilo vyvolat takový napětí, jaký bych potřeboval, a navíc to působí hrozně už jakoby přetaženě za vlasy. Když ten záporák má fakt jako regulární armádu a jdou proti němu jako děcka, tak to nepůsobí úplně uvěřitelně. Na druhou stranu je to knížka pro děti, že jo, tady to musí jako všechno oddřít ti dětští hrdinové. Vzpomeňme si na Harryho Pottera, Kámen mudrců, tam taky jako 3 prváci zvládnou nástrahy bradavické elity, že jo. Takže to možná k tomu tak nějak jako patří. Druhá věc, co mi trošičku zklamala, je, jakým způsobem autor pracuje s celým tím konceptem toho času. Jak říkám, on má výborně vytvořený svět, má tady mapky, popisuje vám, jak funguje společnost tam, jak funguje tam, že ti z časů páry jsou takový hodně prudérní, mají ty viktoriánský mravy, pak tam jsou lidi z budoucnosti, kteří jsou třeba kolikrát jako strašní rasisti a odmítají se bavit s kýmkoliv, kdo je jakoby méně vyvinutý, ale všechno to působí jako taková kulisa. Říkám si, kdyby to tam nebylo, tak se vlastně nic moc nestane, protože na ten hlavní příběh to nemá žádný vliv. Jo. Tam, když třeba občas jako lítají na graphboardech a narazí na dinosaury, tak kdyby tam místo nich byl nějaký jako sci-fi ještěr, tak to vyjde úplně na stejno. Takže tohle je takový, že myslím si, že s ním mohl pracovat víc a že těch vlivů, těch jiných časů je tady docela pomálu. Nechci rozhodně říkat, že ten námět by byl takhle jako úplně zabitej, on s ním hodně pracuje v tom hlavním příběhu, teď záporáci tady tohleto zhroucení nějakým způsobem jako využívají a jako rozuzlení je dobrý, takže z tohohle hlediska fajn, ale když už má možnost si tam dávat úplně cokoliv z jakýkoliv jako doby, tak se s tím mohli víc vyhrát podle mě.
Celostránkový nebo dvoustránkový ilustrace, které mě na té knižce hodně přitahovaly, jsou fajn. Ze začátku teda jako je autor až moc nadužívá. Tam jako když si pročítáte ty první kapitoly, tak tam je ilustrace skoro co stránka, asi aby vás jako zahákoval, nebo když si tou knižkou budete listovat v knihkupectví, abyste si to koupili. A zrovna výjevy, jako Diego sedí u stolu a tohle to je Diego a Diego letí na prkně, nejsou nic extra, ale pak jak když se dostane do města, letí třeba nad kanálem a jsou tam roboti, nebo tam vykresluje ty dinosaury, tak je to super. Jsou takový jakoby vodovkový, jde vidět, že on je profík, je to takový jako hodně realistický, místy to působí, jako byste koukali na obraz. A čím jakoby pozdější části knihy jsou ty ilustrace, tak tím podle mě líp, víc a víc fungují. Jo, že se vybírá echt zajímavý momenty, kam je dá. A protože si je autor dělá sám, tak je používá občas i jakoby pro vyprávění. Jo, že místo toho, aby vám popisoval, jak ta postava vypadá, nebo aby vám popisoval, jak v akční scéně ten vezme pistoli a střelí padoucha, tak tam prostě dá ilustraci a vy to tam všechno vidíte a nezdržuje se tím. Což mi přišlo hodně osvěžující, že já jsem zrovna člověk, který na knížkách fakt nemá moc rád popisný pasáž. U českého vydání bohužel došlo jako v závěru k trošičku k bugu a některé ty ilustrace jsou tak trošku posunutý a nejsou úplně na těch místech, kde by měly být. Takže vy najednou čtete a teďka si říkáte, aha, tady se něco mělo stát a co se stalo, protože ten obrázek, kde se to stane, je třeba o stránku dál. Ale to jsou fakt jako asi případy 3 obrázků, které jsou blbě daný za celou knížku, ale stejně to zamrzí. Zvlášť jako v akčním finále, kde by mělo všechno šlapat jak na drátkách. Jinak je český vydání udělaný moc pěkně, ta knížka má pevnou vazbu, má kvalitní papír, jo, jako když si budete otáčet stránky, nezůstávají tam žádný jako otisky prstů. Takže když si Timeless tak nějak zhodnotíme, tak máme tady za mě fakt jako strašně super námět se zhroucením času, který ten autor využívá z hlediska toho velkého příběhu, ale v dílčích věcech si s ním mohlo podle mě víc vyhrát, když měl volný celý hřiště a mohl sáhnout kamkoliv do minulosti, tak jako to mohlo být místy trošku divočejší. Příběh je taková klasická jakoby šablonka, kdy banda dětských hrdinů jde zachránit své rodiče a zažívají různý dobrodružství, ale je odvyprávěný fakt strašně prima. Táhnou to hodně ty postavy, které jsou dobře napsané. Dobře se s nima stotožníte, každá má nějaký ten výrazný charakterový rys a celý to pak doplňují pěkný ilustrace. Takže pokud to jako hledáte takhle jako nenáročný stívko, tohle bych vám rozhodně doporučil. Říkám, já jsem se u toho bavil. Po prvních kapitolách jsem čekal, že to bude takový jako hodně dětský, že se u toho budu nudit, ono to má přes jako skoro 600 stránek, tak jsem si říkal, že se tím budu muset prokousávat. A ne, fakt mě to strašně bavilo a vyjde další díl a ten další díl si patrně pořídím, protože to bylo hrozně fajn. Takže to je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste se dívali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.